Čus, já jsem zpět s novým videem a tentokrát vás zdravím z Kanady, z Whistleru, kam jsem vyrazil samozřejmě na Crankworx a v rámci toho i na největší slopestyle závod na světě Red Bull Joyride. Takže právě teďka se půjdeme podívat poprvé na trať, budou to i první dojmy pro mě, takže podíváme se na to spolu. Whistler is probably the best, you love it there. Same for me, I'm from Whistler, so. Hiking up. Takže než se půjdeme podívat na samotnou trať, tak možná rychle takový update vlastně k mojí situaci, jak se to všechno stalo. Takže asi víte, že jsem byl docela dlouho zraněný, ale v rámci FMB je možný vlastně si nechat zmrazit body v rámci toho zranění nebo po dobu zranění. Takže já jsem si udržel nějaký body z minulosti a vlastně jsem na Joyride jsem byl původně pozvaný jako první náhradník, ale po cestě jsem dostal zprávu, že Šimon Godziek z Polska má stále ještě nějaký problémy s ramenem, takže ten nakonec nedorazí, takže já beru jeho místo a tím pádem jsem přímo v hlavním závodě tady mezi 14, potažmo vlastně 15 jezdcema, který dostali pozvánku. Takže teďka už se pojďme podívat na trať letošního Joyridu. OK, takže jsme na první překážce letošního Joyridu a pro letošní rok je to tady úplně předělaný, úplně nová trať, vlastně většinou se začínalo tamhle na druhé straně svahu, letos začínáme na druhé straně a vlastně začíná to takovýmhle na místní poměr, řekl bych, relativně malým dropem, odhadu nějaký kolem 3 metrů, není to úplně dlouhý, takže myslím si, že to vybízí k nějakým technickým záležitostem. A v podstatě je to taková asi překážka na rozehřátí v uvozovkách, protože hnedka další je potom docela velký step down s hliněným odrazem, na který se samozřejmě budeme teďka podívat. Takže první drop máme za sebou, pojďme se podívat na překážku číslo 2. A to je teda, jak už jsem říkal, tady ten step down s hliněným odrazem, má zhruba nějaký 1,50 m vysoký odraz, takže docela velký. A nevím, jak je to odsaď vidět, je to docela dlouhý, takže rozhodně z toho už bude spousta rychlosti na další skoky, na který se budeme podívat záhy. Ale jedna věc, kterou jsem chtěl říct, že vlastně mezi tím dopadem toho dropu a tím odrazem toho stepdownu není úplně moc místa, takže určitě tady bude potřeba dopadnout opravdu dobře, aby si člověk udržel rychlost a aby hlavně mohl zatrikovat obě tyhle překážky. Takže jo, dvě překážky máme za sebou, pojďme se podívat dál. Za tou první sekcí následuje takzvaný 4-pack, to znamená dva v podstatě rovné skoky, které vypadají, že jsou takové docela rozumné velikosti, vypadají fakt pěkně. Je tady docela málo místa mezi tím dopadem a odrazem toho druhého, takže určitě bude potřeba dopadnout fakt dobře na tom prvním, takže to uvidíme, až budeme potom jezdit. Každopádně tohle vypadá super, opravdu pěkný dva skoky a jdeme se podívat, co nás čeká dál. Po těch dvou rovných skocích je zatáčka s takovou dvojboulí, docela zajímavá. Na to jsem zvědavý, jak to potom bude jezdit a potom následuje teda skok, který má jeden odraz, dva dopady. To znamená, tady je samozřejmě možnost volby tratě, buď to transfer doleva nebo doprava. Relativně velký skok, veliký odraz, myslím si, že to bude mít aspoň 3,5 metru, je to fakt obrovský. Pojďme se podívat na dopad, kde uvidíte vlastně to rozdvojení té trati. Jsme u další překážky, kterou jste možná mohli vidět někde na internetu, protože o tomhle tom se docela hodně mluvilo a je to tenhle ten satelit, který v podstatě spojuje ty dva výjezdy z těch předchozích transferů. Musím říct, že jsem na to hodně zvědavý, protože stejně jako většina jezdců asi s tímhle tím nemám vůbec žádnou zkušenost. Těch možností, jak to projet a těch variací se tady asi nabízí docela dost. Ale upřímně řečeno teďka nedokážu o tom víc říct, protože sám jsem na to hodně zvědavý. Takže tohle je to hodně ikonická překážka letošního Joyridu a my jdeme se podívat na další překážky a na zbytek trati. V
Na rozdíl od toho satelitu, který je překážka, která je celkem standardní, je to klasický Bonelo, který tady v Kanadě mají ve zvyku stavit takhle hodně prudkej, ale myslím, že velikostí je to docela příjemný, vypadá to pěkně, nebude to víc než 6 metrů na dílku, takže tohle si myslím, že by mohla být fakt dobrá překážka, Bonelo, ten mám vždycky rád, takže tohle z toho mám radost. Pojďme se podívat dál, ještě nás čekají dvě další překážky. Mně se zdá, že tady se někdo inspiroval v Lipčicích, protože samozřejmě tak jako v Lipčicích, kvótr, dva dopady. Udělali to teda trošku větší, než to máme my, ale samozřejmě super překážka, takže po Bonelogu na zpomalení předtím, než se pustíme na poslední překážku, to je klasický velký rovný drop, takže pojďme se podívat na ten teďka. Poslední překážka je tenhle step up do dropu a zajímavostí toho step upu je to, že tam má ten se nolípet nebo tu lávku nahoru, takže tam určitě budou dělat, se dát nějaký nose manuály a podobné věci, takže na tohle jsem hodně zvědavý, jak se to bude jezdit, určitě tam budou možnosti skákat jak nahoru, nebo dělat něco právě z toho bangu nahoru, takže tohle se bude zajímavý, pojďme se podívat teďka nahoru. Závěrečná překážka, samozřejmě s ikonickým výhledem na Whistler Village, je tady tenhle ten klasický rovnej drop. Letos bych řekl, že je trošku menší než naposledy, když tady byl rovnej drop. Vypadá to fakt pěkně, výškově to odhadu na nějakých 5 metrů plus minus, dlouhý dopad a potom doufejme dojezd do cílového prostoru. Je druhý den, to znamená první den tréninku. Z nějakého důvodu všichni tady začali jezdit vlastně jako první věc ten satelit, dá se tady docela dobře rozehřát okolo toho. Já už jsem dal taky pár jízd, v podstatě jsem vyzkoušel dvě možnosti, jak se to dá jet, to znamená naskočit do toho, otočit se jako v rádiusu a vrátit se do stejného místa a vlastně i to v oběd dokola, takže teďka si to ještě párkrát dám. Ok, už chvíli jezdíme tady tu vrchní část té trati, takže zkusím teď krát celou tu trať, ještě zatím jsem nedal ten Bonelog a kvotr, ale doufám, že tam to s tou rychlostí vyjde nějak dobře, takže pojďme zkusit teď krát celou trať v kuse. Jo. Tak jo, pojďme na to. Malej drop na začátek, lehce na brzdy, step down, tak teď hodně na brzdy. První skok, dobře. 3-6, pohoda. Zase na brzdy. Tak teď hyb doprava. To bogánek. Satelitní televize. Tak. Má šlápnutí. Lehká pumpovačka. Bones. Oh. Yeah. Poslední drop. Bohužel zavřený teďka. Takže to je pro teďka celá trať. Red Bull Joyride 2022. OK, tak tohle to byla celá trať na letošní Red Bull Joyride. Je to docela zajímavý, je tady spousta různých možností. Zítra by nám měl začínat první oficiální trénink, takže z toho potom určitě bude další video a můžete se těšit na další videa, které budou vycházet. Tak jo, hele, mějte se pěkně, držte mi palce a zatím čus!